Ale nakází župou. Ty vole. Na tom YouTube se to bude dobře výmat. Jste tam poslouchat, jo? Přišla mi SMS-ka! A Neško, ale pořád si toho tancuj. Dělej, tancuj, Neško. Počkej. Já bych tě viděl, tak kdo ti se píše, ty oblíkačník třeba. Jo, třeba začíník. Jo, pošleme. Tancuj. Jarško, tancuj. Hej, Ani, pošleme jim viděl, jak na YouTube jeho ceruška, jo. To víš, že jo. Já vidím prchátko jenom na diskotéce, tam také. Ježíš, já jsem už si vyspala a jaký mozky jsem se vyspala. Opět se, ty vole. Ne, ale ještě to nevyspala, takže to ne. Ježíš, já jim to psal neví. Co děláš? Vole. Ty někde obrovském parketu, ty vole. V těch šustákách ještě. Na veřejnosti ne. Můžu prostě si tohle. Nebyla dneska, ty jo, škůlka. Já! To bylo dobré, já jde do podle týče. Beta v prdě, to si tam nejde. Tak si nevím, že mě svoje umíje, jak radíte skočíte. Chudáčka. Dávám ty roli. Už vychází pohyby co, už nemůžeš vidět. Dělej, tancuj, Neško. Neříkej to ani. Ne, nepočíte si. To pohyby nedochází nikdy. Jak se to vládá? Velkou čistkou. Takhle, tak. To budu svítit. Nesmíš rozvíjet nezdíčka, sbírej balanty. Aha. Ale ne, já to už necháhnu. Fuj. Prosím? Už tam je televize. Mě proti nekoukej. Jsi malý. To je nejlepší. Tohle to růstlo určitě. Pojď, Káťo, pojď. Ne. Ale jo, pak já ti to naučím. Ale já si nechci, co to si popané, vždycky Káťo, to jak se naučit rozdělit. Jo. Ne, díky. Mě už to nebaví s váma. Dělej, Janečko, tancuj. Jo, všichni. Tak všichni ne, jo. Hej, že to je vedro. Ne, no a tak to ví, jak si to To říkám, někdo to rupnul.